teď následuje písnička s názvem Killers. Vrazy. Protože každý z vás tady v sále může na první pohled vypadat tak trdlo, ale potom někde za rohem podřízené ti hrdlo. Takže další písnička Vrazy. Tak, umlouvám
bankovýho. A teď bude, no tak to bude hodně bankovýho. No. Tak a další písnička je o Bubákovi, který žije v jižním městě, tady kousek Hostivaři. Krade malé děti ze spánku a bere si je sobě do doupata. Takže další písnička se jmenuje Meleka, ta vás spát nenechá. Další písnička se jmenuje Mafie. Protože jako Melecha, tak i Mafie někdy zabije. Jej, Rajmore, jsi špratné, tičo. Jo? Takže Mafie. Let's go.
jedna židovka. Se jmenuje Rádiovka a hraje mi jenom na vybraných příležitostech. Jo. Tak jo, takže další písnička je Rádiovka. Rádiovka a nyní, protože asi tady všichni, co jsme sále, tak nemáme moc, málo všeho, takže vlastně máme nič. A další písnička se jmenuje já nič, nič. Thank you.
Janič. A teďko další písnička, protože všichni tady asi balíme. Takže pro Uta, Utoval ty špeky. To je jenom pro Uta, pak bude program pro Pankáče. Satan Vejhul. Don't let me down.
poslední písnička. A ta se jmenuje Jaderný teror. Takže užijte si to tady dneska večer. Přijdu ještě velký tvrdý Marvin. Hvězdy večera, takže teď už Jaderný teror.